Turnaj v biliár hokeji Šprtci zimní pohár Korotech přilákal během jarních prázdnin téměř 30 domácích hráčů do střediska volného času v Mostě, kde se hrálo především pro radost, ale v neposlední řadě taky o drobné body a malé poháry. Je to jeden z menších turnajů, které pořádáme. Je to turnaj vysloveně regionální úrovně. Máme všední den, takže přišli hlavně školáci, kteří mají jarní prázdniny a nejsou zrovna nikde na horách, nebo na táboře, nebo se skauty, tak dneska hrajou Šprtec. Samozřejmě se to hodnotí do českého poháru, byť malými body. A i na tomto turnaji se může spolu rozhodovat o tom, kdo postoupí na mistrovství republiky a kdo ne, ale ty významnější soutěže teprve přijdou. Mezi soutěžícími převládalo mužské pokolení. Přesto mezi nejúspěšnějšími účastníky byla slečna Karolína, která se s velkými ambicemi chystá v květnu do Modřic u Brna na mistrovství světa. Šprtec jsem hrála dřív v první, druhé třídě, tak jsem si to chtěla po další době připomenout, vzhledem k tomu, že se blíží mistrovství světa, na kterém se hrajou všechny tři disciplíny. Šprtec, air hokej a chemoplast. Chtěla bych určitě být na bedně v air hokej a chemoplastu. Jednu z významnějších soutěží v biliár hokej Šprtci, Českomoravský pohár družstev, bude středisko volného času v Mostě hostit v sobotu 21. března. O den později pak proběhne pohár United Energy.